Preventivní programy pro základní školy. Městská policie pořádá pro děti základních škol výukové programy, které se týkají závažných témat, jako je šikana, drogová závislost, domácí násilí, vandalismus a další. Ohlasy na tyto přednášky a besedy jsou ze strany dětí pozitivní. S přednášejícími živě diskutují, jsou pozorné, vnímavé a je vidět, že o těchto problémech přemýšlejí a zajímají je. V čase podzimu připravil velitel městské policie René Nesvadba přednášku o první pomoci s praktickými ukázkami. Děti si mohly vyzkoušet například dýchání z úst do úst. V následující reportáži uvidíte, jak se tohoto úkolu zhostili žáci základní školy Mírová. Preventivní programy jsou na základních školách poměrně rozšířené. Škola nemá za úkol pouze vzdělávat, ale také vychovávat a chránit děti před nešvary, které přináší společnost. S jedním takovým programem je tu pan Nesvadba z městské policie a městská policie chystá pro děti základní školy Mírová poměrně často preventivní programy. S jakým jste přišli dnes? Dobrý den. Dneska je to program zaměřený na poskytování první pomoci, takové neodkladné první pomoci, tak aby si to děti vyzkoušeli, aby jsme odbourali ty zábrany, které mají, že nevědí, jak mohli by ublížit. Takže učíme vlastně v praxi poskytovat umělé dýchání a nepřímou srdeční masáž. Nemusíme ani zjišťovat tu srdeční činnost, protože dneska nám záchranáři říkají, že ve chvíli, kdy ta osoba přestane dýchat, tak ta srdeční činnost už je ohrožená. A vy, i kdyby mu to srdíčko tlouklo a začali jste dělat nepřímou srdeční masáž, tak se nemusíte bát toho, že byste to srdce zastavili. Děti se už do této činnosti, jak jsem si mohla všimnout, zapojili. Jak to zvládají? Tak jim vždycky chviličku trvá, než odbourají právě takový ty zábrany, masírovat nějakou panu a přikládat ústa na něco umělého. Ale ve chvíli, kdy si to vyzkouší, tak je to začne bavit a musím říct, že většina z nich je velice šikovná a že i v tomhle věku jsou schopní velice kvalifikovaně poskytnout první pomoc. Takže přistupují opravdu zodpovědně. Ano. Jak jsem říkala, vy poměrně často chodíte na základní školu Mírová s těmito programy. Můžete zmínit alespoň některé, kterých témat jste se dotkli? Tak těch témat je širší okruh, ale v podstatě ty přednášky nebo ty preventivní programy zasahují vlastně od prvních tříd až do devátých tříd. Nově jsme začali i pro mateřské školky. A začíná to právě BESIPem, taková ta bezpečná cesta do školy, přecházení po přechodu, chování na chodníku. Pro druhé třídy tam máme ten BESIP rozšířený ještě o cyklisty. Pro třetí třídy děláme preventivní program, co se týče takových obecných nebezpečí, co je může potkat cestou do školy, pády, rizika, dotýkání se cizích psů a podobně. Cizí osoby a takové ty podezřelé osoby, co se týče pedofilie a podobně. Pro čtvrťáky už začínáme vandalismus, šikanu, pro pátý třídy šikana, kyberšikana a takhle to pokračuje do vyšších ročníků, kde se vlastně opakuje ta šikana, kyberšikana a pak drogová problematika. Jakoby pro všechny ty ročníky jsme schopni dělat právě i tu první pomoc, která si myslím, že by měla být už od těch školek, vracet se k tomu, co dřív bylo v té brané výchově, že ty děti by se s tím měly setkávat, aby se právě odbourávaly ty zábrany. Vy jste přímo u zdroje, takže můžete hodnotit, jakou důležitost mají právě preventivní programy u dětí. Tak proto to právě dělám, chodím po těch školách, protože tomu přikládám velkou důležitost. A hlavně z té praxe mám pocit, že už vidím ty první výsledky. Přece jenom tyhle ty preventivní aktivity tady probíhají již více jak 7 let. Postupně se to rozšiřovalo a já už se vlastně dneska s těma dětma v těch školách potkávám opakovaně. A i co se týče toho vandalismu na ulicích a poškozování cizího majetku, znečišťování veřejných prostranství, tak vidím, že to ubývá a ty děti reagují jinak. Ono samozřejmě se jinak chovají k policistovi, kterého znají, znají ho osobně, vídají ho, než potom k někomu v cizím městě, kde si můžou říct, no jo, tak co mě má co říkat. Že? Prostě když tu osobu konkrétně znají, vždycky to chování bude jiný. Jo.
Jo? Ten vztah je prostě jiný. Já vám děkuji za rozhovor a teď už vás pustím k dětem. Já děkuji. Na shledanou.